Ahoj děti, podíváme se na stranu 26, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte Vidím mapu, nějaké vzdálenosti, co s tím. Jeli jsme na výlet z Olomouce do Prahy. 26 km za Brne měl autobus závadu na motoru. Řidič závadu odstranil, ale 36 km před Prahou se autobus porouchal znovu. Tak jak udělat z tohohle toho nějaký zápis? No já ho neudělám klasicky, já si ho zkusím dělat graficky. Tohle to, tahle čára, to je celý, celá ta trasa z Olomouce do Prahy, co jsme měli jet na výlet. Jeli jsme z Olomouce, takže O jako Olomouc, do Prahy, P jako Praha, ale podle mapy zjišťují, že jsme jeli přes Brno. Takže Brno někde tady, protože tohle to je 81 km os, Olomouc Brno a Brno Praha 206, tak jsem to udělal trošku větší. Tak, no a teďka co se stalo? 26 km za Brnem, takže jedu z Olomouce 26 km za Brnem. Tady byl byla První porucha 26 kilometrů a ta druhá, co už neodstranil, byla 36 před Prahou. Takže ještě než se dojelo do Prahy, tak 36 km před Prahou. Hm? Tak jdeme na to. Ačko, jaká je vzdálenost z Olomouce do Prahy? No tak to je z Olomouce do Prahy, z Olomouce do Brna 81 a teďka z Brna do Prahy k tomu přidám 206, ale tohle se mi nelíbí. U sčítání to můžu otočit, jako kdybych jel z Prahy do Olomouce, to, to se mě bude počítat líp. 20, 206 pardon, plus 81, toto bude hezky. 206 plus 80, to je 286 plus 1, 206. 87. Ale pozor, v odpovědi nesmíme zapomenout na ty kilometry. Takže vzdálenost z Olomouce do Prahy je 287 km. Mhm. Je to tak a jdeme na B. Kolik kilometrů od Olomouce se autobus porouchal poprvé. Takže to je tady. To je tady. Takže od Olomouce. Čili vyjeli jsme. Dobrná, to bylo v pohodě, a ještě tak 26 kilometrů. Takže 81 do Brna kilometrů a ještě 26 kilometrů za Brnem. 81 plus 20 je 101 plus 607. A takže poprvé se autobus porouchal... 107 km od Olomouce. Tohle poprvé porouchá 107 od Olomouce. Jo. Tak, C. Malinko posunu stránku. Kolik kilometrů před Prahou se autobus porouchal poprvé? Takže jde stále o tuhle poruchu, poruchu, která se stala 26 kilometrů za Brnem, ale teď se vlastně ptáme, kolik kilometrů to bylo před Prahou. Takže já to můžu počítat před Prahou. To bylo tady to. A já znám, kolik to bylo. Kolik je to do Brna. A těch 26 kilometrů, od toho odečtu a zjistím, co to bylo před Prahou. Hm? Takže, 206 minus 26. Tak, 200 minus 20 je 186, 186 minus 680. Jo. Takže tohleto ta vzdálenost by měla být tady ta 180 km. Autobus se poprvé porouchal 180 km před Prahou. Tohle byla dost náročná úvaha. D. -čko. Kolik kilometrů od Brna se autobus porouchal po druhé? Tak to je vlastně něco podobného. Já znám Brno-Prahu, to je 206, a teďka vlastně od Brna. Kolik jsme odjeli v pohodě až k té druhé, k tomu druhém, k té druhé poruše. Takže to je zase 206, ale tentokrát minus tady těch 36. Takže podobně. 200 minus 30, 170, 176 bez 6, 170. Takže. Autobus se po druhé porouchal 170 km od Brna. Tak tahle ta slovní úloha byla na úvahu hodně náročná. Co vy s ní můžete udělat? No, můžete si někde říct, kde se mohl autobus porouchat na jiném místě a můžete počítat podobné slovní úlohy. Tak se do toho dejte.